prosím klobouk kouzelníka Pokustóna a v něm bydlí dva králíci, Bob a Bobek. Jenže tomu se nikdy z vyhřátého klobouku nechce. Bobku, vstáváme, cvičíme, hopsáme, hopsáme. Bobku, pro pána, vytopíš nám klobouk. Žádný strach, Bobe. Co pak neznáš kutila Bobka? Právě, že ho znám až moc dobře. Bobe, krásně to nadnáší. A ten výhled, okamžitě se vrať, nebo tam za tebou vylezu. Pust se za mnou. Co se to děje? Bobku, kde jsi? Že tě to spláchlo? Ale za tenhle vodotrysk já nemůžu. Čestně, tady to bublá a klokotá. Nejsme mi nakonec na Kamčatce, v zemi sopek a gejzírů. Vždyť je to studený. Já to rád horký. Teď je to prima. Úplný kafíčko. Zdravíčko, ušáci. Bobe, jak nám to říká, na nic se neptej, jen se usmívej. Já bych rád, ale co když to nejsou vegetariáni? Náhodou vypadají jako veselé kopy. Tak co vy tady na Kamčatce? My jsme tu s prominutím nedopatřením havarovali. Nedopatřením, jo? Aha, to se povedlo. Čemu se to, Bobku, tak řechtají? Gaga, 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 gaga. Tak ušáci, teď vám něco předvedu. Gaga, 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 gaga. Gaga, Uličníci, tak vy si nedáte pokoj? Já si to taky zkusím. Můžu? A teď já. Koukej. Nechte toho a pojďte s námi na stanici. Na jakou? No, na takovou, kde měří počasí a sopky a tak. Pozor, pst, ať ho nevyplašíme. Ale koho? No toho tam uvnitř, co to všechno měří. Koukej, on už zase spí. Tak ho trochu pobavíme. Tiše. A skáčeme, hoši, hopsáme, hopsáme. Je vám to dobře, ušáci? To je cvik. To je fakt. Medvědi, už jsou tu zase. Ušáci, to je bžunda, co? No, já nevím. Však já vás dostanu, uličníci. Poslední šlupka, ušáci. Tady už přestává legrace. Nebuď suchár, Bobe. Kde jste? Polezte ven. Počkat, vás neznám. No, my jsme sem jen tak spadli. Z klobouku. Ale my za nic nemůžeme, šéfe. Tohle říkáte vždycky. Ovšem, teď jste to přepískli. Koukejte. Pane, já vám ten balvan zvednu. Cože? Zadrž, Bobku. Neboj. No, co jsem říkal? Promiňte, pane,
chybička se vloudila, no. A jsem bez práce. Kde je moje stanice? My vám postavíme novou a lepší, šéfe. A my vám pomůžeme. Vy ne, to je práce pro medvědy. Ale my k ním taky patříme. Ne, vy patříte do klobouku. A vy se dejte do práce. Ano, šéfe. Budku pro ptáky, až naposled. Promiňte, šéfe, já si chtěl šplhnout. Ale že to byl den plný legrace. Viď, Bobe? Jak pro koho, Bobku? No jo, já vím. Ale hlavně, že se mají všichni rádi. Viď? Máš mě rád, Bobe? Mám. To víš, že mám. Hlavně, když spíš. Tak já uspím. Dobrou noc, Bobku.